Ahoj holčičky, kluci, naši sledující, poslouchající. Dnešní díl asi nebude úplně nejjednodušší, ale jak říká Ornej, my se vždycky bavíme o tom, co se děje v našich životech, to, co se událo teď vlastně za posledních pár dnů v mém životě, ale i Orny v životě není vůbec nic jednoduchého, co bychom vlastně chtěli vůbec řešit na hlas, ale asi budeme k vám upřímní a řekneme aspoň pocity, které z toho máme určitě bych řešit to, co se stalo u mě doma, což pro mě bude jako velmi náročný a velmi těžký. A jelikož já potřebuju já jsem nespala dva, asi dva, no, dvě noci, nejedla jsem dva dny, potřebuji nějak nebrat sílu, tak asi začneme tebou, Orny, protože to by se taky teď končilo, stala hrozná věc a to bylo uh, no, svatva, hrozná, dva no, svojí, svojí ségry, s kterou si vyrůstala, na který si nebyla. Je pravda, že ty to uvedla úplně na prvou míru, protože my jsme takové dvě holky, který sdílejí hodně ze svých životů. A vlastně i já jsem ti řekla, že to není jenom o tom, že budeme sdílet jenom naše sluníčkový dny, nebo že nás zrovna bolí hlava, ale že to i tohle k tomu patří. A já teda začnu u sebe ačkoliv jsem říkala, že úplně o tom nechci mluvit, že to nechci jakoby sdílet, ale pak jsem si vlastně řekla, že to vlastně můžu vám všem říct, prostě z té lidské stránky pocitový jedný sestry z miliardy lidí na téhle planetě, která prostě, jaký má, mám prostě pocity. Ta situace samozřejmě byla abnormální. Dozvěděla jsem se, že jsem byla, jakoby, no dozvěděla jsem se, že jsem byla prostě jako pozvaná, ale... Kdo ti poslal tu pozvánku, kterou jsi mi ukazovala, kterou já jsem viděla? tak uh, na Facebooku do Messengeru mi přišel takový jako takový nějaký jako screen nějakého plagátku, něco jako když si něco píšete do Insta Stories a tam vlastně bylo uvedeno něco jako, že jo, zveme Super, vás, to ale jako pozvánka. No jasně, zveme vás do vodičkové ulice v 10 hodin, ale prostě nic jakoby víc, jo. Já bych vlastně po tom, co poslední slova byly takový, jaký byly očadloty, že mě vlastně poslala slušně řečeno do háje a zaklapla mi telefon, tak bych jako očekávala, že prostě zvedne telefon a třeba mi řekne, hele sejgra, co jsme si, to jsme si, nebudeme to třeba dál jako rozpitvávat, což na což já bych jako přistoupila, protože nejsem zrovna typ, který by se chtěl v něčem takovým jako rohnit, jako jo, poslal si mě ty do háje, nebo já tebe a jak to bylo a bla, bla. A prostě, hele, budu se vdávat, bude to tady a tady a a ráda tě tam prostě uvidím, když prostě přijdeš a pošlu ti prostě třeba adresu, nějaký třeba ten plagátek nebo takhle, jenomže to se prostě nekonalo. Další věc je, že já na Facebook, na Messenger v podstatě nechodím, takže jsem i na to přišla jako pozdě, ale Prostě se ale mi, ještě před tím termínem tý svatby se. ale, na to ano, ještě, samozřejmě přišla jsem na to ještě před tím termínem, ale prostě oh. přišlo mi to absolutně jako neosobní A takovýhle pozvánky. mi chodí na vesnický zábavy, třeba jo, když to řeknu, jo, tam má nějaká kalbička, přijďte. Jo, bylo to prostě absolutně neosobní, vlastně k tomu nebylo řečeno nic jakoby navíc. Ale třeba přemýšlela jsi nad tím, že když bude mít cégra svatbu, že bys měla, že, nebo že bys chtěla být její svědek? No. Jako Charlotte je hodně tvrdohlavý člověk, takže uh, jsem ani o tom nepřemýšlela, jako jestli bych měl být svědek nebo tak. Spíš jsem si říkala, tak ať je spokojená voda. Když no, jste byli ale... třeba mladší, víš, že jste byli v pubertě, jestli jste si plánovali, že až budete mít svatby, že? Jo, ty svědky jsme si jako neurčovali, ale je pravda, že odmala, prostě co jsme si hráli i s Barbínama, tak jsme si na svatby hráli, nebo když jsme uh, byli někde na zámku, třeba na hluboký a takový, ty hezký zámky, tak jsme si řekli, je, tady by byla hezká svatba. A kolik bychom asi měli lidí a já jsem třeba říkala, jo, přijela bych na koni a ty taky a prostě takhle jsme si i v pubertě musím říct, že jsme tu svatbu hodně jakoby řešili a vlastně šadlo to, myslím, oznámila nějaký dva měsíce předtím, než se uh, to odehrálo. Takže bych očekávala, že prostě se k tomu nějak jako, a navíc je jí 28 let a mohla mi prostě zavolat, hele, já jsem nakonec tu tvoji pomoc, kterou jsme vlastně tehdy, když před tím festivalem ve Varech na Bízák jsem ji nevyužila. Nakonec vlastně jsem to dohrom dala dohromady uh, s tady tím, myslím, že se jmenuje Matin. Něco ti třeba o něm řeknu, jaký je, nebo se můžeme třeba někdy potkat, aby se ho poznala a hodíme prostě všechno za hlavu a byla bych prostě ráda, když tam budete. Jo, nějakou, jako tam hrozně mě chybila nějaká ta normální komunikace. Každopádně na tu svatbu. Uh, uh, dorazila nejenom jedna moje kamarádka, ale rovnou jako dvě. Jednu jste mohli vidět, uh, jak pomáhala šadlotě z toho auta a bohužel ji nafotili nějaký ty paparaci, že měla jako holý zadek a což ta z toho byla úplně nešťastná, protože to je hrozně slušná holka, seriózní a šla tam vlastně tak jako trochu, já bych řekla, ze soucitu k šadlotě, protože to jsou jako, to je moje kamarádka, jak jsem s ní vlastně byla na tom kapry. No a, a pak tam... A to pozvala normálně, jo? No, ty zavolala. no ano, ty vlastně jako, myslím, že jo, spolu stoprocentně telefonovali. A, no a pak tam vlastně ještě byla moje druhá kamarádka, a, ta Olga, tu se taky potkala. No a ta vlastně dorazila do té vodě, já ještě než jako... Počkej, jsem se mi pardon. Nevolá ti náhodou můj manžel? Ne, nevolá, v pořádku. Uh, ne, že by jí volal, jako že by. Já jenom jsem takhle chtěla okravě říct ty kamarádky, že uh, ta druhá dorazila na ten plagátek, který přišel i mně, a přišla na tu desátou hodinu no, před desátou do té vodičkové ulici, a to je zajímavý že tam jí bylo řečeno, že žádná svatba není nahlášená a že ani žádná svatba na ten den nebyla třeba zrušena, že byla nahlášena předem a zrušena. Takže Orny tě prostě tebe pozvala na místo, který, teda Orny, Šarlota, já si vás furt pletu, vole. No dovo. Šarlota ti prostě dala jako ještě falešnou zprávu. No a takže vlastně si říkám, takže to bylo vlastně jako nakonec nějaký fake s tou vodičkou. Já vím, že se jako probíralo, že táta tu vodičkou jako vyzvonil nějakým novinářům a psalo se, že to tam bude, a oni se jako údajně chtěli vyhnout tomu novinářskému nějakému humbuku a cirkusu. A na poslední chvíli se změnilo místo na to oddání. Jo, ale když jako tyhle úřednice řeknou, ale ani žádná nebyla nahlášená ani zrušena. Tak jako, co to je? Takže to vlastně mělo být o tom, že kdyby jsme tam teda přišli. jsem tak dotáhla tam, všechny ty tři své děti, přijela těch ano, uh, o tu hodinu a půl. Pak by tam přišel táta ba, uh, se svojí přítelkyní, babička s dědou a vlastně nás pět, že jo, jako kokťáku, tak jako, takže bychom tam jako stále jako idioti a oni by se nám nadálku smáli. Jako nechci říkat, nechci jít úplně do těch krajností, jo, ale vlastně taky mě to jako napadne jako konspirační teorie, když prostě ty úřednice řekly, co řekly. No a co se týče účasti, takže viděla jsem tam ty svoje moje je dvě kamarádky, které tam tak jako šly, že jim to vlastně uh, bylo líto a šadlo jako potkávali jako x let. I vlastně době, v době, kdy vlastně u nás uh, v těch přílepech, kdy jsme ještě bydleli a i v kose šadlot u nás bydleli, tak třeba přešli na návštěvu a i z té doby se jako hodně znali. No, takže uh, vlastně tam měla tyhle ty dvě moje kamarádky, no a reální hosty měla jenom vlastně mámu a jednu svoji kamarádku z minulosti. No a to mi přišlo strašně jako smutný, protože tam jako těch hostů bylo asi pět. A já, a my vlastně jsme odmásnili, jako že prostě jako tam ne, že bude mega obří, ale že tam prostě bude veselo, že tam prostě budou ty příbuzní a jako nemáme jich jako úplně nejmíně. Já jsem třeba s tím měla i jako sestřenici, tetu, tohle. bylo, bylo to jako hrozně smutný vidět, že vlastně si uh, vybrala tu mámu a je to jako ta máma na mě útočí stejně, i když já nereagu, takže to teď tady řeknu otevřeně. Vybrala si mámu, která vlastně uh, probírala, jak to má s, s tím fetem, nemá, co dělá. Já tě zastavím, protože prostě... zbytek, zbytek si asi můžete poslechnout až na Hero Hero. A Charlotte je odmalá uh, člověk, který nedodržuje termíny, zaspává, je prostě takové jako mimoň, jo, ať už někdy zkusila drogy nebo ne, prostě taková ona je vodmala. Určitě mě to ranilo a vlastně uh, přijde mi škoda, že teďka, i když pak říká, že vlastně lituje toho, že že nás tam neměla, uh, že by to radši pročinžovala ty účastníky, tak se furt by neozvala, ale že se, mm, nevím, jestli se třeba bojí nebo tak, že nevím, ale... Přeju, přeju, aby vaše děti vám jednou udělali ve 100% to, co moje děti mě a pak si na mě vzpomenete, jenže vy, kdybyste se dostala do situace jako já, vy 14 dní plakala, zhroutila a se a nevěděla byste vlastně co, když to já jsem vyřídila šarotě celou svatbu, vy... No, co si vůbec dovolujete? Uh, je věc, co se stala u nás doma, já jsem k tomu nějaký vyjádření na Instagram napsala a vlastně všechno je všetření šetření policie, ale uh, já uh, mám takový strach o svůj život, že opravdu se jako bojím cokoliv říct, protože vlastně tenhle celý útok, který byl, tak byl primárně na moji osobu. A myslím si, že kdyby tam nebyl můj manžel, tak tady možná už ani nesedím. A já jsem se vlastně i jako by skrz ten příběh dozvěděla, že pokud někdo z vás řeší podobnou situaci s agresorem a máte s ním to dítě, tak dokonce můžete tomu osporu vlastně nahlásit předem, že prostě za některých situací, že nepředáte to dítě, Takže to není braný jako, že někdo udělal únos.